Takže ahoj, tady přes takový upravený předpolí, který už mohlo mít určitý obranný prvek v sobě níst, tak my přicházíme k hradu, který se jmenuje Zakšín. Ten je tamhle před náma, takže když se tam dostaneme, tak já budu pokračovat nahrávání. Ten hrad stojí na, myslím, třech nebo dvou nejméně skalních sucích, z nichž ten jeden je přístupný pouze takovým poměrně těžkým úsekem, dá se říct téměř lezeckým, a ten druhý je přístupný takovou úzkou soutěskou, tam se dostanou všichni. My se teďka díváme právě tamhle do míst, kde se nám nalézá taková ta světnička, jestli to tam je dobře vidět, tamhle. A tam vlastně je ta horní pasáž, to horní plato. I s tím komínem, ten je také tam nad tím. A je to takový to horní plato, to méně přístupný. Tady vidíme už nějaké kapsy, protože tady vlastně se nacházely mosty samozřejmě. Jedná se o skalní hrad, takže ten byl přístupný nějakým schodištěm a potom po můstkách, které propojovaly jednotlivé skalní bloky. Takže teďka postupujeme dál. Směrem k hradu, tadyhle už vidíme další schůdky a vlastně my sestupujeme do jakéhosi příkopu nebo spíš skalní rozsedliny, která byla už součástí opevnění těch vnitřních hradebních struktur, hradních struktur. A tadyhle právě se díváme tamhle nahoru, jak je vidět tamhle v těch místech, tak tam dosedal padací most, který měl vlastně druhou tu plochu tadyhle. Jak vidíme tu stesanou stěnu, tak tadyhle odsaď na druhou stranu, tam do těch míst nám šel ten padací most a ta stěna je tady takto stesána, aby právě nikdo nemohl ze spoda vylézt k tomu mostu a po něm se dostat potom lehce nahoru na hrad. Takže hrad se nachází tady nad náma na skalách. Já se pokusím najít to výstupové místo. Ono je takový skovaný v takový úzký rozsedlině a leze se tam poměrně, je to tady. Takže já se tam vylezu podívat a tam je tady ještě jedno takové místo přístupové, ale to je někde z druhé strany. A tam potom budu pokračovat dál ve filmování. Takže tady tudy. Takže tady se takhle vystupuje po takových už hodně omšelých vstupech. A tadyhle nahoru. Je to takto. Tak a už jsem nahoře. Tady se půjdu podívat vlastně k tomu pilíři. A k té místnosti, kterou jsem předtím viděl z druhé strany. Teďka jsem u toho komína. A já se sejdu podívat dolů. Takže už jsem tady. A tady vlastně je místnost vytesána do skály, tamhle s tím ohňovým prostorem. Tadyhle vidíme lůžka pro trámy, takže tady byl strop. A možná, že to je vstupní místnost do hradu, protože tadyhle po tomhle tom úzkém vlastně pilíři, nebo jak by se to nazvat, se dá také na hrad vystoupit. Já se teďka podívám ještě vlastně k tomu původnímu místu, kde se nacházel ten padací most. A to je sice tady. Tadyhle vlastně tamhle z té strany sem vedl padací most. Tady potom bylo to místo, do kterého se ten most vlastně ukládal, ta jeho závěrečná část, která se zdvíhala při obraně hradu. Tadyhle vidíme takto stesané další skály dorovna. Tadyhle je ta naše místnostka, o které jsme mluvili pode mnou. A já se půjdu podívat ještě dál, co tady ještě je. Případně, tadyhle vidíme další kapsu pro trám. Případně se stoupím z tohohle vnitřního jádra, tadyhle vidíme další tesání. A půjdu se podívat na to druhé, lehce turisticky přístupné skalní plato. Já vím, že tady tak poletuju. Ono to není moc dobře tady filmovatelné. Tadyhle ještě vlastně na konci
Vidíme možná taky upravenou skálu, kde mohl stávat nějaký palác. Je taková srovnaná a má tady vlastně srovnanou tuhletu skalní stěnu. No a táme na té části, kde se vyleze táme tou dole soutěskou, jak je táme takhle vidět, kde pak ona je. Ona je tadyhle ta soutěska, kterou se proleze nahoru a tam se podíváme na poslední místa, která jsou tesaná a je na nich ještě patrno, že se na těchto skalách nacházel hrad. Tady to jsou ty různé pukliny a tady to je ta puklina, kterou jsem já sem přišel. Takže jen tak pro zorientování, támhle jsem teďka byl nahoře, kde se říká, že se mohl nacházet ten dřevěný věžovitý palác. A tadyhle my jdeme do té soutěsky, kterou se vystoupí na tu poslední skálu. Já se záměrně opět nezmiňuji o historii, protože za historii těchto hradů už jsme jezdívali kdysi. Teďka se spíš tak dívám a orientuji se, jestli zde nedošlo k nějakým změnám, protože na některých hradech ty změny jsou poměrně razantní. Ovšem tady na tomto hradě ne. Takže teď jsme vystoupili do další obytné místnosti, která je tady takto vytesána. Tady došlo k jedné podstatné změně. Já jsem sem kdysi umístěval ceduly s historií a plánkem hradu, tak to už tady není. Asi někomu vadila. To už tak bývá. A tady se podíváme na další světničku. Vždycky tady to podvalí, jak je vidět, tak to ten obdélník nebo čtverec měla nad sebou střechu rovnou, případně dostavěný jakýsi srub. To je typické pro skalní hrady. A tady to byl úložný prostor té místnůstky. Tadyhle se prochází chodbičkou, kterou se dá dostat do míst, kde tamhle, jak je vidět, tak tam, jak je to zelený dole, tak tam byla strážnice. Případně se odsaď přecházelo na další skály pomocí těch můstků. Takže to je další a tadyhle dokonce vidíme, že byly nějaké zárubně, takže tady byly dveře. Celé ty vršky skalní byly chráněné vlastně na krajích palisádama, což jsou dřevěné ploty. Tak tady vidíme sestup, který nám vede do té první světničky, do které jsme vstoupili jako úplně do první. A z ní se potom vycházelo těmito schody nahoru, takže já jsem to udělal obráceně. No, tamhle máme tu strážnici a tadyhle přestoupíme na poslední skalní blok, kde se půjdeme podívat ještě na konec. Tamhle, kde tadyhle vidíme opět úložný prostor pro padací most, který vedl tamhle z té druhé strany. Podíváme se ještě na tuhletu část hradu, kde vidíme ještě o hodně složitější konstrukci, a to sice takto opět schody přístupný koridor, který nám vedl zase. Támhle vidíme jednu a druhou drážku, kde dosedal padací most, který vedl sem. Takže v podstatě současný spodní přístup je novodobější, případně ve středověku samozřejmě existoval, protože se jedná o puklinu skály, ale ten přístup byl vlastně zadělán dřevem, aby nemohl být použit nepřáteli pro dobytí hradu. Takže to je tak asi tady v Odsaď ze Zakší na všechno. Já se s váma loučím a na nějakým dalším hradě. Ahoj.